Čau, snare drum. Snare drum není to nic těžkého, je to základ beatu, vlastně nahrazuje to nadechování a ten snare drum ten se dá dělat úplně v jakýmkoliv beatboxu, co prostě jde. Jo? Tak, jak na to musíte umět. Jo? Já nevím, jak tohle se nazývá, nevím, jak to mám popsat. Je to vlastně o tom, že musíte, vlastně se to, ten snare drum se dělá takhle v koncích, jakoby pusy, takhle v koutkách a musíte do sebe to nejrychlejší nadechnout vzduch a tam ho jakoby prostě stlačit. Jo? Dá se to dělat vlastně jakoby na jednu i na druhou stranu, ale to jde hůř, že? Takže vlastně to dělám oboje na jednu. No a potom vlastně jsou jakoby jiný druhy těch snare drumů, že prostě podle toho, jak nastavím tu pusu, tak prostě podle toho to udělá ten zvuk. Toť vše. Takže, scratch. Tak, jak na to? Takže takhle. Takhle si dáte ruku, takhle, a palec, ten si musíte dát semhle. Takhle si ho sem položíte, takhle, a sem si musíte dát pusu a tahat. Jo? Vzduch ten jde tady takhle ze spoda a furt jenom tahat, zkoušet, nic víc. Je to těžký, musíte v tom chytnout ten grif. Tak, jak to udělat do beatboxu? Dám mu příklad. Tak, a místo se nadechovat. Tak, nic víc, nic míň. Takže, ještě je takhle navíc druhů těch scratchů, že vlastně řekne třeba tuka, musíte říct tuka a do toho se nadechovat. Pak je tula, tu a suka. Tak, no, a to je všechno, co vlastně o tom můžu říct. Je to těžký, takže co nejvíc trénovat, je to fakt jenom o vytrvalosti. Takže, dvojhlas. Tak, jak to udělat? Nejdřív to jakoby dělat zvlášť, jako odděleně. A to vlastně dělat ten a to dokáže každý, jo. A teďko ten beat. Obyčejný maskání jenom. Jo, a pak třeba zkuste. Takhle jenom to dělat ten, jo, a pak tyto maskání do tohoto. Tak, a když to zkombinujeme, vše. Tak, rychlý hlas. Tak, jak na to stačí? Umět snare drum a taka. Jenom říkat prostě, neříkat jakoby to jakoby když říkáte taky nebo tu tak to ne. Jenom prostě říct jakoby v puse a do toho dělat. Jo? Jo, jenom prostě. A furt do kolečka. A to potom si vlastně můžete dělat, co chcete.
Mama kişko kundu. Baba kişko koza. Mama kişko kundu. Stop,